Za 9:05 hned po partičce na Prima Cool má premiéru nová talkshow Nečum na mě, ve které se jako moderátor představí skutečná internetová hvězda. Svoje fanoušky na nekorektní notu láká už rok Delfín. Jmenuje se Adolfín. A vzhledem k raketovému úspěchu byla jen otázka času, než se dostane do televize. A kam je nám než na Cool? A Adolfín je naším dnešním posledním hostem a vzhledem k tomu, co vidím po své pravici, nemůžu vyloučit, že to je úplně poslední host, kterého jsem kdy v televizi přivítal. Přeju hezké dopoledne. Je mi to jedno, Nečum na mě. O co to je? Co prožívá Adolfín 12 hodin před premiérou vlastní televizní show? Tak 12 hodin před premiérou prožívá takový zvláštní brnění ve svých útrobách, protože samozřejmě jako mluvím díky tomu, že mám ukulele svoji ruku a ta se dost třepe a potí. Takže dneska to od rána nezačalo hezky. Jo. A s jakou ambicí vstupuješ do konkurenčního televizního prostředí? Protože když se podíváme, tak mezi talkmastery v současné době, ty elitní, patří pan Kraus, Honza Dědek nebo... Zlomenej šíp, jasně, vím, o čem mluvíš. No. No tak jelikož se to nepovedlo Leošovi, tak já si myslím, že já jako VIP Delfín a Adolfín mám větší šanci. Je to těžká Amerika, bude to perfektně, mám tam hvězdní hosty. Jo. A proč si myslíš, že máš tu šanci? Protože já na rozdíl od normálních moderátorů s rukama, nohama a jako živých bytostí lidských si můžu dovolit, co chci. Já se zeptám na otázky takový, na který prostě není lidský se zeptat normální osoby moderátora. To je třeba co za otázku, kdyby ses měla zeptat mě? To je třeba na otáčku, vy jste Libor Bouček a měl jste ráno Bůček, nebo jste těhotej, co je vám? Ano. Tak je pravda, že na všechny otázky bych odpověděl. Ano, měl jsem Bůček a ano, jsem i těhotný. Ano, je mi to jedno. Já to chápu. Podle čeho si vlastně vybíráš ty hosty? S kým se chce Delfín setkat? Tak ze začátku to bylo podle toho, kdo měl a kdo neměl štrach, ale potom... Já myslel čas. Čas ne, čas o peníze, ale šlo o to, že oni měli strach tam ze mnou jít, že se budou bát, že tam budu dělat rebeli a tak, ale nakonec byli všichni tak šťastní, že teď mi volají zpátky ty hosti, co to odmítli, kdy bude další sezóna, jestli tam můžou být, samozřejmě ne, všechny odmítám. Hezký štiky nechávám. Jo, tomu rozumím úplně. Ostatně viděl jsem jednu z nejhezčích štik v tom našem českém rybníku Evu Burešovou. Jak ta to nesla? Ta to nesla velmi dobře. My se známe už dlouho. My jsme spolu jednou totiž plavali spolu na Kanárských ostrovech. Mm-hmm. Tam jsem jí poprvé oslovil, sundal jsem jí plavky, zeptal jsem se, jestli půjde do pořadu, já jí je vrátím. Ona byla ochotná. A dva ty plavky zpátky? Dal jsem jí zpátky. Byli tam paparáci, takže na to přistoupila. Za těch pár dílů, co už je natočených, také objevil se někdo, kdo překvapil tebe jako Delfína. Překvapil mě Carlos Vemola, že mi nerozbil hubu a Rokýskovi nezlomil ruku. Protože to, co on musel vydržet, to asi žádný jiný host. Čím si vysvětluješ, že suchozemci v Česku mají Adolfína, Delfína, tedy tebe, tak strašně rádi? Protože, co si budeme povídat na internetu, je to absolutní fenomén. Já myslím, že to je proto, že... Můžu si tě vyfotit, jenom klidně odpovídej. Dobře, já myslím, že to je proto, já ještě zapozu. Dobrý. Z tohle profilu jsem hezčí, z tohle jsem horší. Vyfoť moje díru dýchací. Ukaž, je to tam famózní. Můžu doopovědět tu otázku? Ano, teda... tak to je dobře. Na tobě, že jo? Já myslím, že to je proto, že já si opravdu, já můžu říct to, co si normální lidi doopravdy myslej. Já svoje názory nemusím jak filtrovat. Jo, já už jsem přifiltroval vodu mořskou, takže já můžu mluvit tak, jak mi ploutev narostly. A to myslím, že dneska v českém éteru televizním chybí. No, ty úzce spolupracuješ s Dominikem Turzou, řekl bych, že velmi úzce, dokonce bych řekl, že jste i fyzicky dost výrazně propojený. Ten tě navíc stvořil. Jaký máte mezi sebou vztah? Dobrý, on je DJ Rockstar a můj od Rockstar, takže teď mi slouží a je rád, že může aspoň něco dělat, protože je pandemie, takže v klubech a na festivalech si nezahraje, takže teď ho živím já. No ale na druhou stranu, jakoby, já nevím, no, tak když se nad tím člověk zamyslí, tak v podstatě ty máš tu nevýhodu v tom, že když se DJovi Rockstarovi rozjedou zas ty kluby, tak a nebude chtít, tak je s tebou jako amen, ne? To si nemyslím. Za prvý se můžeme vždycky transformovat na dětský pořady a že bych byl takový hodnější. A na druhou stranu, on si filtruje, jako, já mám takový pocit, že on říká, že já říkám to, co on si myslí. Jo.
Takže funguji pro něj jako taková terapeutická pobudka, takže pochybuji, že se se mnou rozloučí. Existuje v zahraničí nějaký podobný delfín nebo podobný tvor, který dělá něco, jako že by ses na něj koupil? Existuje by... taková chňapka do trouby, gumová, jmenuje se Shark Puppet. Všichni říkají, že to já kopíruju, ale to není pravda. Já to recykluju. Takže recyklát a taková jakoby volná inspirace. No, já, kdyby tady byl Dominik, respektive kdyby Dominik byl v poloze, kdyby mohl mluvit, tak bych se logicky i zeptal na to krušní období, kterým prošel, období plný osobních výzev. Můžeme o tom mluvit, to no teď jo, já si to právě myslím. Jak důležitý je, že ho držíš nad vodou a hlavně, co je podstatné, jestli ho udržíš? Já myslím, že ho udržím. Přece jenom už je to rok a dva měsíce, co je roky se střízlivý a Dominik se chová konečně jako dospělý člověk. Ještě bylo na čase 38. A není to jenom o mně. Jde o to, že on opravdu pochopil, že dokáže žít sám se sebou, že nepotřebuje drogy a alkohol k tomu, aby byl kreativní a aby mu věci šly tak, jak chce on. A díky tomu našel nějaký zvláštní vnitřní mořský klid. Ten mořský klid a šíření tohle poselství, tak to vzniklo na internetu. Jsou nějaký reakce, které tě jako potěšily, že opravdu se s tebou lidi identifikují a že by třeba ty pomohl nějakým podobným způsobem, jako si pomohl Dominikovi? Je to tak, mě teda přímo ty zprávy nechodí, ale Dominikovi takovýhle zprávy chodí. A musím uznat, že i já mám radost z toho, když přijdou zprávy, že třeba Dominik inspiroval lidi, kteří potom šli na léčení se závislostí. A nebylo jich málo. To mě jako velmi mile překvapilo. Plus samozřejmě se teďka pokoušíme o primární prevenci a spolupracovat s různými organizacemi, které dětem vysvětlí, že drogy jsou špatný. Mm-hmm. A mám pocit, že když to říká Delfín, tak to najednou má možná i tak jako minimálně jinou platnost, než to říká člověk, a nech tohle je co nejvíc. No, internetová sláva, vlastní talk show na Prima Cool, jaký další plány má Adolfín ve své kariéře? My uvádění andělů minimálně, možná Československo má talent, no uvidíme prostě, jsem tady, jsem k dispozici na cokoliv. No tak já jenom připomenu, že dneska tedy ve 20.55, kdybychom ještě měli připomenout ty hvězdy, tak koho teď uvidíme během té ostře sledované jarní sezóny? Tak v prvním díle je Iva Pazdrátová, herečka a komička. Ano, to je taková ta, jak zhubla velmi výrazně a vypadá božsky. Přesně, ano, je to tak. Je hodně vysoká, měl jsem trošku komplex, ale zdali jsme to, byla strašně tuze vtipná. A pak je tam nějaký fotbalista Pavel Horvát. Tam se bavíme vlastně jenom o jeho zubech. A pak Eva Burešová, Carlos Vémola. Kdo ještě další? No pak tam třeba bude kapitán Demo, Ondřej Brzo Bohatý, Štika České republiky, tím myslím Myš. A různí herečky a zpěvačky. Byla to strašná sranda, to natáčení. Kolik těch dílů už máte hotové? Máme natáčení v 5, to je film v německy. Ano, film, to je, myslím, že je do startu úplně ideální. A já se těším na dnešní ostrý souboj, protože na CNN Prima News proti tobě jede Jiřinka Bohdalová s 90. Tak kdo? To je, kamaráde, velká herečka. Fakt, to ještě byla černobílá duha, ne? Já si myslím, že ještě ani nebyla ani ta duha. Dobře. Začínala. Tak uvidíme, jak dopadne tahle ostrá konkurence. Každopádně těším se na setkání s Adolfínem do budoucna. Děkuji tobě i Dominikovi, kterýho tady cítím velmi výrazně pod sebou. Fyzicky ne nějak, že bych to cítil, ale že tady prostě je. Za to, že jste dorazili a přeju vám hodně úspěchu. Je mi to úplně jedno, nečím na mě. Je mi to úplně jasný. Tolik tedy Adolfín. Znova připomínám.